Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Oxygen Not Included. Mě zajímalo, jestli budeme mít tak někdy takovýhle akvárko. Všichni, to ta ryba, co požírá ten... Zajímavé. No, vyšel update. Vyšel patch. A co se nám tady změnilo? A jenom, že začínáme takhle na téhle obrazovce, neobvykle. Protože kdybych si to přepl tam, tak bych na to zapomněl, co všechno tam, nebo tak bych si to, nespomněl bych si úplně na všechno, co se změnilo. Takže máme nový Ice Biome, což je jakoby v podstatě jedna z těch vrstev v té zemi, jo, ten biom tam. Takže nějaký ledový, nebo arktický možná spíše. Máme tady nějaký space heatery, což budou zřejmě vyhřívače, jako v podstatě radiátory. Máme tady Liquid Tepidizer, což vůbec nevím, co to je. Máme tu továrnu na textil. Aha, nový kitky. Super. Duplikanti mají jsou citliví na teplotu a na nemoci. Nebo spíš možná asi nová, no, jakoby nově zpracovaná ta citlivost na teplotu a na nemoci, možná spíš na nemoci, ta citlivost na teplotu, nevím, jestli tam byla nějak jako zásadně. Nebo já jsem se s tím ještě nesetkal teda, skoro za těch 35 cyklů nebo za kolik, že by byli nějak jako citliví, ale taky je pravda, že jsem se moc daleko nedostal, že jo, tak. No a budovy se mohou přehřát a můžou nám prnout taky nějaký trubky a přitížit se obvody. Takže to je rozhodně zajímavý. Prostě může se to víc pokazit, no. A... já mám takový pocit, že... jo. Fuck. Jo. Ha. Early access, proč? Ach jo. Podobně jako tomu bylo v jiných našich sériích, s Pixel Piracy a ještě snad s něčím, co to bylo. Něco to bylo, nevím už, co to bylo. Tak, jako vždy. Když oni vydají patch, nějaký upgrade, update, prostě to vylepší tu hru skvěle, tak vaše uložené hry jdou do... spláchneme je do té kadiboudy, co jsme tam měli, ty dvě. Jo? Ono se to dá hrát, samozřejmě. Můžeme se vrátit, oni nám to tady píšou, že na Steamu si tam vyberete verzi, se kterou chcete hrát a můžete jakoby hrát s tou starou verzí, což samozřejmě nebude počítat s těma novýma updatama, takže jste furt zaseklí v nějaký starý verzi. A nebo to můžeme celý zrušit a hrát od začátku. No, takže teďka moje otázka k vám zní následovně, protože si myslím, že to nechci rozhodovat úplně sám. A moje otázka zní následovně. Budeme pokračovat v té sebevražedné kolonii, která se stejně tak nějak jako asi brzy rozpadne. I když na druhou stranu by bylo zajímavý asi vidět, jak to skončí. Budeme pokračovat v tom, anebo se na to vykašleme už, protože už máme nějaký nový, už je thermal upgrade a už jsou tam nové funkce v té hře a už tak nějak jako vidíme třeba, jak by si to dalo udělat líp, což samozřejmě nezaručuje, že to udělám líp. A ty, kdo mě znají, tak ví, o čem mluvím. No, takže dvě možnosti, buď to budeme pokračovat sebevražedné kolonii, a ještě pár dílů asi spíš. A nebo začneme od začátku. Hlasujte v komentářích. Pište, já to nechám tohle video jenom takhle. Krátký. A podle toho se zařídíme. Tím pádem tedy v týdnu nebudou videa. Skoro žádný s Oxygen. Možná se k něčemu dostanu. Ale to bude spíš ke konci. Já pak mám týden volno, takže to budu natáčet jak divej. A bude toho hodně, takže budu mít zásuvu velkou udělanou. No, hlasujte v komentářích. A nebo víte co?
Hlasujte v komentářích. Já budem to dělat do skupiny na Steamu. Hlasujte v komentářích, normálně pod YouTube videem. Pokračovat a nebo začít novou hru. Já vám teda děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle úžasný nečekaný oznámení. Já jsem se tady chystal, jak budu hrát, prostě, že jo, jak si tam postavím si tam něco a jak už jsem teďka okoukal zase nějaký věci, jak už si ho oddělím ty ubikace dveřma, prostě. Ale ne, vyjde upgrade a jsme v háji. Ach jo, tak čau.